Teploty jsou velmi rozdílné. Velmi teplo máme třeba v Javornickém Výběžku nebo v Čechách. Javorník a Žatec hlásí 7 stupňů Celsia, ale minus 5 stupňů Celsia je třeba na Lysé hoře a nebo taky v Hanušovicích. Během dnešního dne nás bude přicházet výrazná studená fronta. Na družicovém snímku je znázorněná červenou barvou. V jihovýchodní polovině území ta růžová barva značí, že tam je jasná obloha, takže krásné slunečné ráno, ale i tam postupně studená fronta dorazí. A bude opravdu výrazná, zejména co se týká teploty. Za ní totiž přijde výrazné ochlazení, takže v odpoledních hodinách bude ty srážky, které se na ní také budou vyskytovat, budou postupně přicházet do sněžení. Takže fronta opravdu výrazná a můžou se na ní objevit také ojedinělé bouřky. Proto platí také výstrahy. Během dnešního dne maximální teploty rozdílné. V Čechách 7 až 12, ale na Moravě a ve Slezsku vystoupí teploty na 12 až 17 stupňů. Takže tam bude krásný slunečný den. Fronta tam dorazí až ve večerních hodinách. Bude doprovázená právě intenzivními přeháňkami, které mohou být postupně i sněhové, nejprve v Čechách, později potom také na Moravě a ve Slezsku, a může se tak přechodně snížit dohlednost, což může být nebezpečné zejména pro řidiče. Zároveň na ní bude foukat silný vítr v nárazech 50 až 70 km v hodině. No a za frontou se bude rychle vyjasňovat a proto mokré povrchy budou namrzat, protože teploty v noci spadnou na 0 až minus 5 stupňů Celsia, takže máme v platnosti celkem 3 výstrahy. Během zítřejšího dne už bude počasí klidnější, ale poměrně chladné. Bude proměnlivá oblačnost se sněhovými přeháňkami a teploty většinou mezi 4 a 9 stupni Celsia. Takže připravme se na výrazné ochlazení dnes odpoledne. To je o počasí vše. Krásný den. Nový den, to je ranní zpravodajský blok na CNN Prima News, který